Malfoyovi patřili mezi jednu z nejvýznamnějších kouzelnických rodin, ale co se s nimi stalo po pádu pána zla, se kterým sympatizovali? Byli uvězněni v Azkabanu? A jaké neštěstí postihlo draka a jeho syna? Nejdřív se v rychlosti zaměříme na to, co vlastně Malfoyovi dělali před koncem války. Rodinné kořeny a bohatství sahají hluboko do historie. Armand Malfoy dorazil do Británie s Vilémem I. dobyvatelem a za blíže nespecifikované, ale pravděpodobně kouzelnické služby krále dostal kus země ve Wiltshire, který využívají jeho potomci dodnes. Během následujících staletí rodina bohatla a upevňovala si svůj vliv například i na ministerstvu kouzel, kde ráda často ovlivňovala volby úplatky. Malfoyovi se během let stali rodinou známou svou nenávistí vůči mudlům, a tak není divu, že ve 20. století byli tito kouzelníci jedni z mála posledních čistokrevných. Lucius Malfoy, syn Abraxase Malfoye, vystudoval bradavickou školu čar a kouzel jako zmiozelský a po vystudování se oženil s Narcisou Blackovou. Během první kouzelnické války se Lucius mezi smrti jedy vypracoval na nejvyšší možnou pozici hned po Voldemortovi. Tyto dny slávy, jak je sám popsal, ale netrvaly věčně a Voldemortova nadvláda skončila. Spousta smrtějedů byla uvězněna, ale Lucius se Azkabanu díky svému vlivu vyhnul a zůstal tak mezi společenskou elitou a vliv rodiny na ministerstvo tak neutrpěl. Ještě během nadvlády lorda Voldemorta se Luciusovi a Narcise narodil syn Draco. Ten začal studovat v Bradavicích a během jeho 4. ročníku při turnaji tří kouzelníků získal Voldemort zpět své tělo. Jeho nadvláda se tak znovu začala projevovat a Lucius neváhal ani chvíli a připojil se zpět k němu. Harry, málem jsem na tebe už zapomněl. Stojíš na kostech mého otce. Mezi smrtědy ale nebyl Lucius po fiasku na odboru záhad ani zdaleka tak vážený jako kdysi a navíc se Voldemort rozhodl ho potrestat kromě své přítomnosti na jeho panství i tím, že dal Drakovi nesplnitelný úkol. Zabít Albuse Brumbála. To nakonec za draka udělal Severus Snape a tak sice Malfoyovi všichni válku přežili, ale po posledním souboji pána zla nepatřili ani na jedné straně mezi oblíbence. Proč tak po válce jako jedni z mála neskončili v Azkabanu? Malfoyovi se totiž zapojovali do aktivit smrtijedů míň a míň a jednou z rozhodujících věcí pro osvobození po válce byl čin Narcisy Malfoyové v zapovězeném lese. Té ušlo jen o to, aby Draco přežil, a tak se rozhodla lhát lordu Voldemortovi, když od Harryho zjistila, že její syn žije. Tom Riddle její lež neprokouknul a Narcisa tak přelstila nejlepšího nitrospitce. Nesmíme ale zapomenout ani na draka, který ve svém rodinném sídle neprozradil Bellatrix, že se jedná doopravdy o Harryho Pottera a nenamáhal se mu pak klást odpor při jeho útěku. Víš, kdybychom právě my předali Harryho Pottera pánovi zla, bylo by to jako dřív, chápeš? V jedné z vymazaných scén v 8. filmu je pak dokonce i Draco vidět, jak hází Harrymu hulku poté, co odhalil, že doopravdy není mrtvý. Své činy si alespoň částečně odčinil i Lucius, který po válce poskytl reformovanému ministerstvu řadu informací o smrtijedech, kteří se vydali schovávat, aby se vyhnuli zaslouženému trestu. Všichni tři Malfoyovi tak alespoň nějak odčinili to, co udělali při válce a spolu se jich odklonem od Voldemorta ještě před jeho finální porážkou to stačilo na to, aby Draco a Lucius nemuseli za své činy do Azkabanu. Pověst jejich rodiny však už spravit nešla. Lucius. Nyní se zaměříme na to, jak si po válce vedli konkrétní členové rodiny a začneme se jí hlavou, Luciusem. Ten se po ztrátě úcty uchýlil více do ústraní a i když o něco málo mírněji, tak pořád měl stejný názor na mudlorozené kouzelníky. Pořád také sbíral různé artefakty související především s černou magií a čím vzácnější předmět, tím lepší úlovek to pro Luciuse byl. Vy si zase můžete pro sebe ulovit přívěšek s relikviemi smrti. Stačí, když napíšete do komentáře, jak se jmenoval zakladatel rodiny Malfoyových a kliknete na tlačítko odebírat, aby vám už žádné další video neuniklo. Narcisa. Luciusova žena během války udělala nejméně špatných věcí, ale svou rodinu naopak vykoupila nejvíc svým činem v zapovězeném lese. Zaslouženě se po několika letech dočkala svého vnuka, který se narodil Drakovi a jeho ženě. Změna názoru na mudlorozené u Narcisy ale byla podobně jako u manžela jen velice mírná. Draco. Draco si prošel mnohem výraznější změnou než jeho rodiče a v mnoha ohledech se rozhodl porušit století dlouhé rodinné tradice. Už při druhé kouzelnické válce si Draco začal uvědomovat, že prostředí, ve kterém vyrůstá, není vůbec dobré. V prvních pár bradavických ročnících byl šikanátor, ale podle mě Draka ovlivnilo to, když viděl, že je kvůli tomu, že se stává smrti jeden víc a víc odloučen od ostatních a bradavičtí studenti přitom spolu udržují vztahy i přesto, jak těžká doba je. Sám Drako se přitom hlavně snažil, aby na něj rodiče byli pyšní, protože v Bradavicích nijak zvlášť nevynikal. Většinou to byl právě Harry Potter a jeho kamarádi, kteří dostávali pochvaly za své hrdinské činy nebo výsledky při hodinách, když se zrovna nejednalo o lektvary se Snapem. Kde byste hledal, pane Potter, kdybych vás požádal, abyste našel Bezoár?
Nevím, pane. Mezi smrtěny Draco pochopil, že jejich život žít nechce a i osud jeho rodičů, kteří upadli spolu s ním u Voldemorta v nemilost, přesto všechno, co pro něj dělali, způsobil, že Draco se rozhodl odpoutat od zvyků své rodiny. Poženil se s Astorií Greengrassovou, což byla mladší dcera jeho zmiozelské spolužačky. Ta si také prošla proměnou a oba manželé tak přestali vyznávat striktní čistokrevnou politiku, se kterou vyrůstali, i přesto, že se jednalo o dva čistokrevné kouzelníky z tradičních rodin. Luciusovi a Narcise se toto rozhodnutí nelíbilo, protože čekali něco víc, ale oba byli rádi za vnuka Scorpiuse Malfoye, díky kterému jejich krev mohla pokračovat dál. Scorpius vyrůstal s mnohem mírnější a tolerantnější výchovou než jeho rodiče a v roce 2017 se vydal 1. září do Bradavic s pěšným vlakem. Drakova rodina bydlela v rodinném sídle Malfoyových a jestli je nějaký zvyk, který o svého otce Draco přejal, tak to bylo sbírání předmětů souvisejících s černou magií, i když je ale na rozdíl od něj nikdy nepoužíval. Kromě toho se Draco zabral i do studia alchymie, což nám může svědčit o tom, že chtěl dosáhnout i něčeho víc než materiálního bohatství. Zakončit tuto část videa ale musím smutně, protože Drakova žena měla dlouhá léta v rodině krevní kletbu, která se na ní přenesla. Před Scorpiusovým nástupem do 3. ročníku v Bradavicích tak Astorie bohužel zemřela. Pokud se chcete dozvědět, co se stalo i s dalšími postavami z Harryho Pottera, klikněte na video, které právě teď vidíte na obrazovce.